Zlínský hokej má 80 roků. 80 roků to je zralý věk. A jak říká klasik Goethe, krásný mladík je hříčka přírody. Krásný stařec, umělecké dílo. Já bych chtěl připít s váma ze všeckýma na ten zlínský hokej. Hergot, vyhrávali jsme, prohrávali jsme, útočili jsme, bránili jsme se, ohřívali jsme tu lahvičku, jak chci říct, lavičku trestnou. Náhradníci jsme byli, Hergot, a dostali jsme se do útoku kolikrát a brankář, kolikrát něco pustil a něco zase jsme vyhráli, něco prohráli. Byli jsme možná, Hergot, kolikrát jsme měli na dosah. Byli jsme skoro mistři, potom jsme zase byli důle a na vrchu, ale většinu jsme sakra vždycky se tím bavili a bylo nám pěkně, jsme se na to dívali a když jsme vyhráli, měli jsme radost. Já bych chtěl připít na ten 80 roků toho zlínského hokeja. Kdo má ploskaň, pořadatele, obraťte se zádama, oči zavřít, ne přivřít, zavřít, oči zavříte a my, kdo máme ploskaňu, vytáhneme ploskaňu a v klidu se napijeme. Pořadatele zádama, oči zavříte a my, chlapi, babi, se můžu napít na ten zlínský hokej, na 80 roků zlínského hokeja. Ještě 920 roku a bude to 1000.